Já bych se vám chtěla strašně omluvit, ale mně se dneska stala taková nehoda a já jsem vám omylem polila ty vaše nový záclony. Jak omylem? No prostě jsem uklouzla na té rovné podlaze a vlila jsem na ně kafe s mlíkem. Tak se strašně omlouvám, je to je hrozně líto. Je to nic, nehody se stávají, paní Lišková je zkusí vyprat. No to právě nešlo, no. Tak já jsem koupila nový. Já nechci, abychom si byli něco navzájem dlužný. Ale ty nejsou stejný. Nejsou, no. Oni neměli bílý, tak jsem koupila světle šedý. No, ale oni se sem asi stejně hodí víc, ne? Souhlasím. Tahle ta barva je mnohem příjemnější. Bílá mě táhla za oči. No, tak to jsem ráda, že to takhle dopadlo. Tak jo, mějte se hezky. Naschle. Naschle.